posracím zámečku si ta píča dávala drahokamy na nějakou píčovinu. A vůbec nevíme na jakou. A strašně se přitom snažila. Nesmím si posrat i ty poslední. Co to jde za píče? Tak, dopak nám to tloupe pervitin. Pervitin, to se mi povedlo. To je. Kotě, jak se vede? Oh, shit. Oh, fuck. Ne, není to slavná návrhářka. Koně vrhářka. Hele, já jsem si přišla posrat čaty, chápeš? Tyhle, nebo tyhle. Ještě si musím rozmyslet, ale poseru je a ty mi je posereš. Já poseru ty slavné vrhářce, koně vrhářce, která vrhá koně. Koně, vrháte koně? A vy vrhnete mě? Nevrhám koně, vrhám hovna. Jenom hovna. Hovna, to je tak vtipné, vy jste tak galantní. Co tam potřebujete? Hovno. Potřebuju hovna a šaty, abych si je mohla posrat. A ty hovna vrhnu na šaty. A vdu vrhnout hovno, jo. Víš? To? Zkusila jsi to někdy? Ne, že? Tak to zkus, je to boží. Jo. To ven, můžu vrhnout hovno, jdeme. Ukážu vám svoji novou kolekci a la Michael Jackson. Jestli se z toho poserete, tak serte do té bedny. Ty pi... Usrala se si? Čo? To je dosta... To jsem ještě neviděla, ale neposrala. A fakt ne? Ne. Vážně ne. Já totiž neseru, jenom vrhám hovna. To je rozdíl. Tam máte bednu. Nechci bednu, jdu si posrat čaty. Tyhle, do té bedny, já se z toho Oh, shit, prd. Já poseru šaty. Můj srací pony, můj srací pony. Můj sratý pony. Vidíme tady ve Skudovém městě a vyskakujeme ze Skudového balónu a potom vidíme nějakou piču. Panda píč. Na prdy lítat. Potom prdět a potom znovu prdět na stromu a potom prdět na králíka a potom si prdnout všichni společně. Přátelství je na piču. A potom vidíme jejich fotku. My Little Pony, přátelství je na piču. By 2,5 šílence samozřejmě. Jednou takhle trapná tma šla a pak zakopla. Takže. Myslíš si, že ti bude fungovat ten kameroskop? Teď ho máš zabudovaný v rohu, je to obdělané od ťamanu. To ti nemůže fungovat. Nebo taky jo. Já nevím, rozhodni se, já tě miluju. Miluju tě. Já si to poseru. Já jsem viděla, že jsem ti měla dát tu plínu, bože, takový neschopný skul. Posraný, já vím, posraný, ale za to nemůžu, bože. Pemprsky, Spajku, pemprsky. Chápeš, jo? Teď musím najít ty šutry. Proč potřebuje srát na šutry? Oh, šutr? Píp. Jo, našla si šutr. Šutr, do kterého můžu srát. Pomocný, šutry! Oh. Spajku, nežer to. Já do toho budu srát, nemůžeš to žrát, chápeš? Potřebujeme to na ty posrané šaty od Michaela Jacksona, chápeš? Ježiši, jo, jak moje matka, bože, nám, fuj. Jo, fuj, přesně, matky jsou fuj. Jo, tada! Šutroskop padá ti šutroskop? Neže to? Ne, fakt ne. Okay. Hlásko? Lopata. Yep. Jednou se jde šutroskop, musím poslát. Nom. Hele, nemůžeš to sežrat prostě. Tady máš sváčů. A onom. Onom? Předtím jsem to posrala. Mrk. Ne, ona to posrala. Díky, že jsi to posrala, já tě tak. Co to? Další šutry. Další šutry pro mě. Jo, posraný šutr od Rarity. Srarity. Hahaha. Stones, bitches, love stones. Bože, to bude zase... No, vidíte, to růžové. tak je to hnusné. Čau, Spajku! Myslíš, že si s tím už můžu utřít prdel? Tak tohle chytnu. Dělej, hrabej, Spajku, hrabej! Už se vlhká z toho. Tady máš, Rarity. Jo, dej.
To je super. Tomu poníkovi to narvu do prdele. Tak, Spike, už jich máme dost, můžeme se vrátit domů a vytřít si s ním prdel. Hehe, jo, prdel. Mojí prdel krásnou pol. Oh, co to? Hej, počkej, kam mě to táhneš? To je nějaký hodně podezřele silný prdopapír. A do prdele. A mám Spajku, pičo. zdrhej, vytáhni pepřák, zavolej policajty. Zavolej helikoptéru. Kobru 11, nebo já nevím koho ještě. Jo, jasně. Tak, ty píčo, a ty si moje. Co po mně chcete? Já chci šutry. Nemůžete po mně nic jíst, jsem jenom podnik, nemůžete mi ho narvat. Já chci jenom šutry na vytírání prdele. Malou prdel, chápeš, prostě. Nemůžete mi ho tam narvat, by se mi roztrhla, prostě. Ježišmarja, teď já jsem jenom můj podnik. Ale můžu ti ho tam narvat, ani nevíš, jak ho mám malého. Aha. A takže tohle ti tam narvu tež, chápeš? Všecko ti tam narvu, teda jenom to, co je malé. Příliš mnoho informací. A mám tě. Mám je! Ready, strej! Jeb. A kurva. Ne, musím pomoct! Co po nich chcete? Jebnu tě. Kurva. Jeb. Co po mně chcete, vy kokoti? A máš to, ty. Pomoz mi, ježiš. Ale poser se, debilní dráku. Ten kokon je ve stromě. Yeah. To nemuselo být, pánové. Tak, a máme toho debilního poníka. Rarity. Co budu dělat? Nebo zradil jsem Rarity. Pomoz, Spajku, ježišmarja, podívej, hlína, já se z toho poseru. Tak, poníku drž hubu. Ne, Rarity. Oni tím mě vzali. Ne, kde a nad kým teď budu honit? Trapná tma. Asi si je v prdeli. Někde. To cože, Spajku, jak ho mohl někdo unést? Děláš si ze mě prdel? Ne! A pobliju se do blicího pít. Jo, prostě onesli ti psy. Co po ní bože chtěli? Ježiš. Asi chtěli šutry na sraní. Šutry na sraní na toaletní papír, chápeš prostě? To jsi nám toho řekl, vole. Ale já nemůžu mluvit, když jsem ve stresu, mám tady plicí piknika, to je tak všechno, co mám. Unesli Rarity, drž hubu. Dobře, posedu se, slyšíte, posedu se. Ježi. Neser, tak dej se do pohody, to je na Rarity taková piča. Tak, jsme tu. Kurva. To do piče je? Tolik džuzen? Tak hlubokou džuznu jsem ještě neviděla. Kopejte, holky, kopejte. Nasmáte ty kopyta. Dej to. Posral. Do píče. Všetko to zasypali. Kde tam teď vlezem, ježišmarja, co pak já jsem nějaký onvoj, forfoj? Ano, asi. Já nevím. Já to neznám zvířatek. Ne. Je. Metr. Je. Já ti dám hlínu. Tak, takhle se to neposral ani v 95. Já to prorazím. Tak kurva. Do píče. Tak, to jsou vědičky, že to vytěšila. Dobrý, chudá realita. Musíme se tam dostat nějak. Musíme zachránit tu... Třeba jí tam někde vězní. A budou po ní chtít anální sex, já nemůžu mít anální sex, mám hemeroidy. Lína, děláš si piču, Lína? Ježišmarja, já nejsem žádný sráč, abych se tady válila v hovnej. Mami, dones mi toaleťák, nebo aspoň nějaký toaleťákový šutr. Tak, teď je skřená někde, bez toho. Do piče, ale jak se tam chcete dostat? Bez toaleťákového šutru, těžko. Teď hrabejte ho, kde máte kopyta. A já ti dám jen. Moje prdel! Co to? Nešaj na mě, ty skurvený. Já vám dám. Je vás. To teď? Tak já zahraju s takovou debilní hru. Debilní poníku. Debilní poníku. Tak ty nedostane holky. Tomu taky dáme hůlku. Yeah. Oh yeah. Stejně k tomu bude hůlka. To holky takhle ji nedostane, musíme vymyslet něco jiného. Ty si tež chytá jak radiotypy. Co když tam někde stojí? Svoboda. A já tě dostanu. A Sex. já tě narvu. Ne, sex A já ti to narvu do pusy. Takhle prostě
Bude mít rozhrvanou hubu. Prdel. Piču. Všechno. Ďurá! A co s ním jako hodlá dělat ten debil? Tak, chyťte se vy pokurvení čoklíci. Co s ním chceš jako dělat? Teď máš jenom jeden debilní prut, ano, prut. I když jsme takhle s tatínkem lovili ryby. A cinku, tak takhle, to musíš houknout tomu drakovi na prdele. Tak, teďka si vezmeš. Tohle hovno si vezmeš. Jo, hovno. Slyšíš? Ja. Nadrženci. Tam je. Píčo, tady jsi konečně, ty vole, já jsem na tebe čekala. Ty jsi zase ožrala, viď? To je tak hezké. Jo, ožrala, přiznám se. Mrk, mrk. Pojď sem, lásko. Výměna slin. Se mnou nevole. Už to bere, už mi berou. No by to byl řekl, že ti pokurvení psi zaberou tak rychle. Držím tě, pičo. Jo. Já tě taky držím. Smrdící Kurva, ocas. kterého kokota to napadlo? Smrdící ocas, duho. To je ta nejdebilnější zprozavka, kterou jsem to. Do které pičo mám jít? Trapná tma. Po třetí. Ztratili se. Ty jsou v prdeli. A takhle poníci pokračovali v té temné prdeli. Hele holky, co budem dělat? Nemáme ani Viagru. Ale to nevadí. K čemu ti bude Viagra, když máš penicilín? Penicilín, co chceš dělat s penicilínem? Říkal jsem penicilín. Piča. Jo. Aha, tak to fakt jo. Ten hedrák je tak chytrý, i když nadržený. Ale chytrý. Mrt a... Diamantová cesta, Rarity, ty jsi dobrá. Tak ne, nemůžete mi ho narvat do prdele, chápete? Ale můžu ti narvat do prdele. Aj můj, aj jeho, aj můj, aj všech. Moje prdel není tunel. Ale bude. No, bude, slyšíš? Jo. Kurva. A co kdybych vám takhle vyholila? Tady s tímhle. Můžu vám vyholit s tímhle? Nevím, jak to udělám, ale... Žádná kuřba nebude, dokud si nevezmeš penicilín. Penica? Blablabla. No, penicilín. Tady je. Víš co? Cože? Serem na to. Tak, teď si vem ten penicilín. Tak, bože. Tak dělej ty píčo. OK, pánové, ale musíte dát ten penicilín. Potom, samozřejmě, jsem nadržená jak bake. Velký bake. Bake. Fajn. Ona si dělá prdel. Ne, přestaň. Přestaň, nedá se na to dívat. Baba. Teď tahej, piťo. Ne, jsem moc nadřená to, abych tahala. To tě uspokojí, neboj. Děláte si mě prdel? Teď to máš fetišisti, fakt, jako. Kurva, ne, budu z toho mít osypku, bože, víte, že jsem alergik na kov? Co to děláte? Nešťahejte na ní, já si ji ojebu sám. Cože? Ne, bože, tu nefuj, ne. Ale jo.
Tik, tak, 2 slova for you. Co to kurva cítím? Hele, co to? Táhni do... Takhle nezvlnovaní, kdybyste se posrali. Penicilin na seba. Jo, potřebujeme. No, Teď vás to zajebalo. Dobře, mátka, kokotí, nemáte mě tu ojebávat. co to? Smrdíš, pičo. Oh. Tak vážně. Smrádlavcí jedí, já vám dám dežodorant. Co to kurva držu žubu? Já se s tebe můžu... Posrat? Ano. Jednou jsem takhle srala na 5. Avenue v New Yorku. Víte, kde to je, vy kokoti? Ne. Tak držte hubu. Něco tu... Drž Ne. už, pytel! Ale- Tak já nebudu držet hubu, dokud vy mi nedáte koktejl. Hezky se super. Víte co? Co? Co to? Ne, kapaňte na to! Prostě ne, já tu prostě nebudu makat jenom protože vy jste nadržení fetišisti. Pane bože. A nebudu se o vás starat, prostě nejste malé děti, jste jenom nějací zajebaní čokly, chápeš to? Ty držíš žubu, prosím. Já jo, sklapni. Nemůžu to poslouchat. Volám, kurva, vy jste mě tu donutili tahat jaký si pojebaný vozík. Bože, držu špis. Já? Můžeme se dohodnout. Třeba, že Že mi tady uděláte svatyni. Svatyni pro mě, bohyni sexu. Tak, děti, teď to musíme cenzurovat, protože tady v tomhle pohádu je něco, co by se neslušelo ani na 40letou bábu. To je píča. Ale hezká. Jo, šukat by se s ní dalo. Ale fakt. Přitom je to poník. Já bych jebal poníka. Drž hubu, pičo. Tak. Víš, co ti může udělat? Narvat ti něco do prdele. Přece nechceš být buzerant. Ne, Chcu. Já chci. Cože? to jsem neslyšel. Víš co? Táhni ode mě pryč. Co bys mi to strčil do prdele? Nějakou pojebanou ruku skurvenou? Nepřestávej. Nepřestávej. Ještě. Už to bude. Musíš chvíli počkat, víš? Já potřebuji pauzu. Ještě, bejku. Ne. No, já se tě bojím dotknout, ale jak mám... Prosím, já potřebuju se udělat, chápeš, už jsem 2 roky nejebala, protože mě nikdo nechce, kurva. Já jsem taková hnusná piča, nikdo mě nechce, mám fialovou. Ale nejsi. Ale jsem. Pane bože, nejsi, jsi naprosto nádherná, já bych tě jebal. Já bych se taky jebala, kdybych měla péro, ale nemám, chápeš, prostě musí se nechat žaloperovat. Zavolejte mi chirurga, nejlepšího plastického jebacího chirurga. Ježíš, já tě můžu jebat, jestli chceš, prosím. Chci, ano, tak pojď na mě, bejku. Ale nesmíš brečet. Když budeš brečet, tak to nebude ono. Vážně? Tak já se pokusím přestat, ale bude to úplně na biču, chápeš? Že já ji asi neojebu. Neojebu. Už to dále, jděte za ní. Metal. A jsme zase v píči. Ha, máme vás, lidé, tak, jo. Tahat, ty naši jste. Ale já nic záhat nebudu, kurva. Ještě víc. To máme na sebe. Hezky je pouzdí, bylo to Je. tam mají to. Za ní, tchoři, tak. Cože, jaký tchoř? Já si mě prdel? Sorry, tak jdi, Twilight. Pokurvený film. Zachraňte nás, prosím. Ona je divoká až moc. Nestačíme jí. Potřebujeme Viagru. Penicillin nestačí. Co jsi s nima udělala? Ty jsi dobrá, prostě dokážeš všechny zmanipulovat. Já vím, jsem zkušená manipulátorka, Master of Puppets. To je dobrá písnička od Metalliky. Já vím,
Ty pičo, to je diamantu, že by se z toho jen posral. A taky, že se asi poslední. Jo, Někdy to nám ty všechny, zbavte nás té furie meduzy. Já ji tu nechci. Pičo, netáhne to bohu. Tak tohle vážně umí jenom naše rarity. Jo, skrotit bandu nadržených psů, ano, to jsem prostě já, mrk. Jo, stačí ti párkrát zamrkat a všichni se můžou posrat. Cože? Fakt? Jo? Jo, nebo se rovnou udělají. Víš ne, jako si. No, prostě úžasná. Vyhoní si, jo. A potom, pojďme si všichni vyhonit. Jo, naddali ty konečně mám nad čím honit a taky se můžu pořádně nažrat. Prostě jsem každýho chlapa víc spajku.